Takže jo, už je ráno, už jdeme v skutu a jdeme na nádro s Pavlíkem a Fleka už tam možná potom přijede, uvidíme. Takže jo. Uvidíme se. Třeba už jsme nemuseli myslet. To je dobrý. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Nelíknu. Když není místo, tam není co řešit. Jo, takže my jsme tady s Pavlíkem, já už se taky nesu tu takhle stroj. Jdeme tady přes zámeček. Piči. Pavlík objevil skrytý talent. Okolo Právě si jdeme něco koupit a Pavlík tady dělá dobrý divočiny. Čuju, jak se to hejbe. Jo, až se z toho hejbla špůta, vole. Jdem. Jo? S tímhle jedem. Co to je, kámo? Z mýho pohledu to bylo celkem na hovno, nevím jak z tvýho, ale no, tak od tebe taky vypadá úplně.